Ahoj všichni, vítám vás po delší době v Geek Roomu. Dneska se podíváme na Midnight Commandera. Tadyhle v té sekci Apps and Scripts je odkaz, sekce je tady v té části. Někomu se možná může zdát, že už je to velice stará aplikace, nicméně Linuxoví administrátoři ji používají nejvíc a myslím si, že feature má takové množství, že ani nestačíme tady probrat ani ne tak 30% toho. Já bych chtěl ukázat nejzákladnější věci, k čemu se hodí a že pro dnešní uživatele je stále velice šikovný a použitelný. Instalace sudo pacman mc balíček Midnight Commander. Důležitá informace je, že může způsobit z jeho spouštění, může být pomalý start. To má několik příčin. Já určitě tadyhle doporučuji si vytvořit alias, kde vlastně se dává POSIXový parametr no subshell a spouštět to přes ten alias mc tady s tím příkazem. Tím to kompletně odříznete a v podstatě Midnight Commander se vám bude spouštět během několika málo milisekund. Tak, tady jsem otevřel XFCE terminál, to je takový ten starší typ. Když si spustíme MC, tak vidíme jeho nejzákladnější obrazovku, default vzhled, který se už používal vlastně na začátku, kdy vznikal Midnight Commander a Norton Commander. Celkově ta plocha je rozdělena na dvě části. Ty dva panely můžou být buď vedle sebe nebo pod sebou, nebo v případě dalšího ještě vzhledu potom můžete mít jenom jeden panel, po případě infopanel. Tady se toho dá poměrně přepínat celkem hodně. Tohle je základní nastavení, kdy vy vlastně tu svoji práci rozdělujete do té dvojice. Proč dvojice, když dneska file manager většinou mu stačí jedna plocha? Protože většinou potřebujete nějakým způsobem kopírovat soubory, přesunovat soubory, dívat se do podsložek a tak dále. Ty dva panely na to jsou velice šikovné, protože vy vlastně aktivně pracujete v jednom panelu, v druhém panelu máte nějaký stav, do kterého vlastně chcete přenášet ten svůj výsledek. Takže veškeré to kopírování, přesouvání potom vlastně slouží tak, že z toho aktivního panelu vy dáváte ty příkazy a ty se posléze okamžitě aplikují do té pravé části. Horní část menu, to si za chvilku projdeme a funkční klávesy F1 až F10, tady v té spodní části vidíte rychlej přehled jednotlivých příkazů, které Midnight Commander má. Krom toho je tady vlastně i příkazová řádka. Příkazová řádka, ta je tady velice mocná. Je potřeba se s ní naučit pracovat, protože to patří přímo Midnight Commanderu, takže to má svá určitá specifika. My se teď podíváme na to, jakým způsobem to zkonfigurujeme. Takže první věc, kterou tady používám, tak změníme nejprve vzhled a nastavíme navigační pohyb. Takže tadyhle stiskneme klávesu F9, tím se dostaneme na horní menu. Tak, teď si jdeme na Options, Panel Options. Panel Options, jako default, když se to nainstaluje, tak tadyhle schází křížek. Ten Links Like Motion je neaktivní. Já spacebarem, normálně s mezerníkem ho zaktivujeme, udělá se tam křížek a potom stisknete OK. Tím je to nastaveno. Co to dělá? Je to tak, že vy, když se zanoříte do nějakého adresáře, například řekněme Downloads, tak šipkou doleva
se vrátíte o úroveň výš a šipkou doprava se vrátíte vlastně zanoříte se do toho příslušného adresáře. Nemusíte tedy vlastně v podstatě neustále skákat nahoru a mačknout Enter, abyste se dostali o úroveň výše. Ještě existuje v podstatě backspace, ten funguje v jiných podobných file managerech, nicméně tady to funguje na základě vlastně defaultně pomocí těch šipek. Tak, my se vrátíme ještě jednou F9 do menu a tady dáme vzhled, appearance a vidíte, že teď máme tady default. Já co používám, tak vlastně používám nastavení Modarin a jsou tady dva. Je to Modarin 256 Dev BG, což znamená, že ten background je průhledný. A potom ještě, abyste odlišili, jestli se jedná o roota nebo o uživatele, tak malinko vlastně pro změny pro roota je tady zvlášť kolorové schéma root dev BG. Takže tyhle ty dvě já vlastně používám defaultně. My už si to přepneme, protože tady v tom prostředí nebude vidět ta průhlednost. Já už spustím konzoli, kterou běžně používám. Takže já použiju Western a spustíme si to tady. Vidíte, že tady ty barvy jsou malinko odlišné, protože on používá barevné nastavení už příslušné, které já tam mám zvoleno. Nicméně, když já nastavím Modarin, tak ten má vlastní kolorový schéma a ještě navíc průhledné. Jo? Takže tady vidíte, že se to pěkně píše a zároveň vidíte i tu průhlednost. Já pokud k tomu přistoupím pomocí roota, tak vidíte, že tady mám právě nastavený ten druhý root a okamžitě hned podle toho barevné zvýrazněné aktivní řádky vidíte, že je červená a podle toho vlastně poznáte, že jste v tom rootovském oprávnění. Tak, tady dál máte ode mě v podstatě všechny důležité klávesové zkratky. Samozřejmě, jak říkám, Inai Commander jich obsahuje mnohonásobně víc. My si ukážeme aspoň základní přehled z těchto věcí, protože ty ukážou hlavně i jeho přednosti, jakým způsobem v podstatě funguje, jakým způsobem se obsluhuje a doufám, že to stihnu rychle, aby ta nahrávka byla krátká. Takže představme si, že tady třeba vlezeme do adresáře Ansible Home a teď na pravé straně potřebuju nějakým způsobem si věci do něho kopírovat. Potřebuji, aby se tam otevřel stejný adresář. To se použije na to klávesová zkratka Alt-I. To opravdu používám hodně a to v podstatě kopíruje do toho druhého panelu vlastně ten obsah, který máte vpravo. V tu chvíli vy vlastně už můžete začít pracovat s tou druhou částí. Já si tady třeba udělám adresář, to je klávesová zkratka F7, to vidíte tadyhle dole, mkdir, takže nazveme třeba temp. A teď zmačknu Enter, Tab, přeskočím na druhou stranu, klávesovou zkratkou Tab, Insertem si označím, řekněme třeba tyto dva soubory a zmačknu klávesu F5. F5 je kopírování. Tady vidíte, že ještě se dá spousty věcí předvolit, i backgroundový proces a další záležitosti. Mačknu Enter a vidíte, že ty dva soubory se mi automaticky nakopírovaly na tu druhou stranu. Klávesou F3 se můžu podívat, co je vlastně obsahem toho souboru. Escape, musí se dvakrát. Tady vidíte zase druhý soubor, se můžu dát Escape, dostanu se zpátky. Jo, zase kdybych teď stiskl Alt-I na druhé straně, tak se mi to překopíruje na tu levou stranu. Tak, teď třeba, když jsme to překopírovali, tak budu potřebovat inventory přepsat vlastně název toho souboru. Zmačknu Shift F6 a rovnou ho pojmenuju.
Jo, tady vidíte, že ten soubor byl zvýrazněný, ještě jednou, když to udělám, a teď bych začal psat, tak on se mi to hned přepíše. Jo, to se dělá tak, že vymažete F6 a teď tisnete šipku doleva a ono se to jakoby podsvítí a můžete to změnit. Takže já dám třeba _2 a on automaticky to tady přejmenuje na ten daný soubor. Tak řekněme, že teď já potřebuji něco z adresáře downloads, takže napíšu cd, vidíte, že už rovnou se mi to píše dole, cd downloads, on mi tam rovnou odskočí, takže můžu používat konzoli. Třídění, tady máte sloupce, takže můžu třeba si dát, že chci poslední, které se používaly. Tady vlastně stačí kliknout a v tu chvíli vám se tady zobrazí vlastně ty poslední soubory. Nahoře máte adresáře vždycky, pod tím jsou ty příslušné soubory. Takže já tady třeba nakopíruji ještě nějak F5 další soubor. Kdybych ho chtěl pouze přenést, tak je to klávesa F6. Pokud bych ten soubor chtěl smazat, tak je to klávesa F8. Když zmačknu F8, tak se mi to zeptá. Pokud dáte yes, tak ten soubor se opravdu kompletně smaže. Nedochází k ukládání do žádného trashe nebo dalších věcí. To ostatně jde taky zkonfigurovat, ale defaultně je to prostě smrt. To znamená, že dojde k totálnímu smazání toho daného souboru. Pokud použijete klávesu F4, to není preview, ale to je editace, tak defaultně se vám otevře vnitřní editor, který Midnight Commander má. Není špatný, určitě se s tím dá dělat spousta věcí. Tady zase opět dole vidíte, co vlastně všechno narychlo s tím editorem jde dělat, jde vyhledávat, posouvat, kopírovat, nahrazovat a tak dále. V některých ale případech určitě vy chcete použít svůj editor, což je možné provést, to znamená, že pod tou klávesou F4 se vám zobrazí vlastně nebo použije váš externí editor. To se dá nastavit v Commands, v Options, Configuration a tady na pravé části je Use Internal Edit. To je vlastně ta interní editace, to znamená, když já to zruším, nechám tam ten křížek a dám OK, a teď dáme 4, tak se vám spustí editor, vlastně, který máte vy nadefinovaný v Environment Variable Editor a já tam mám Envim. Takže teď normálně se vám klasicky spustil váš oblíbený editor, který používáte, takže normálně vidíte, že tady normálně klasicky funguje vyhledávání a všechno, tak jak potom jste zvyklí. Asi jednou z nejdůležitějších věcí je označování souborů. To se dělá tak, že vlastně zmačknete klávesu normálně plusko a tady defaultně není nic. A vy si můžete napsat pattern, které vlastně soubory po případě adresáře chcete zvýraznit. Pokud dáte hvězdička, tak se vám označí v podstatě úplně všechno. Pak vy vlastně insertem si můžete zrušit, co vlastně z toho chcete. Nebo můžete dát, že chcete jenom soubory, to znamená, že tadyhle vlastně nebude potom ten křížek a že se vám označí pouze soubory. Pokud chcete exkluzi, to znamená obráceně, tak zmačknete teď hned jenom hvězdička a ono se vám to přeznačí. Vidíte to, jak vlastně se ty soubory přeznačí. Pokud to chcete zrušit, tak místo plus dáte minus a teď to je unselect. Takže vy vlastně zase dáte hvězdička a všechno se vám to odznačí. Takže pokud já třeba chci pdf soubory, dám hvězdička, tečka, pdf a mám označený všechny soubory a krásně si je můžu si je všechny skopírovat. Dál k tomu patří vyhledávání souborů. Dáte Ctrl+S, v tu chvíli se vám tam udělá lomítko v té spodní části a rovnou vyhledáváte. Dáte třeba Pac-Man. Vidíte, že mi to automaticky na ní odskočí. Já můžu stisknout Enter a v tu chvíli mám zvoleno, nebo můžu potom dát Next a vyhledávat vlastně další věci pod tím. Samozřejmě Ctrl+S urychluje i vyhledávání. Vy třeba například, když už dáte CD lomítko, skočíte do hlavního adresáře, abyste nemuseli skákat, dáte jenom Ctrl+S User. Jo, a automaticky, já to tady ještě setřídím podle abecedy, a rovnou vlastně skočíte sem User.
dáte Ctrl S share, Ctrl S VIP a takhle v podstatě vy skáčete na požadovaný adresář okamžitě a můžete postupovat velice rychle. Nebo zmiňovanými klávesy vpravo, vlevo. Ale pak ještě pro orientaci je tu jedna taková vychytávka. A to je, když zmačknete Ctrl a opačné lomítko, tak se vám objeví okno, kde vy můžete mít svoje oblíbené adresáře. Já jsem to tady s vámi smazal a sem si je můžeme přidat. Tak například teď jsem v adresáři Downloads a tadyhle dole si dám Add Current, takže se mi automaticky otevře, ve kterém jsem adresáři a já si ho tady dám. Dáme Escape a dáme tam třeba ještě Home, takže Ctrl, no i když, Home není asi dobré, to dole stačí napsat CD a skočíte, že jo, na Home, takže řekněme třeba Pictures, takže Ctrl lomítko a dáme ještě Pictures. No a teď kdykoliv, když zmačknu Ctrl lomítko a jenom zmačknu Enter, tak mi to automaticky odskočí vlastně do toho oblíbeného adresáře. Takže tady vlastně můžu mít oblíbené adresáře a přeskakovat v nich. Velkým pomocníkem je taky klávesová zkratka Ctrl Spacebar. To, pokud jste na adresáři, tak vám ukáže jeho skutečnou velikost. On ho vlastně projde a zjistí jeho velikost. Můžeme zkusit Ctrl Spacebar a vidíte, že teď tady ta struktura se změnila a tady se nám objevila velikost vlastně toho adresáře. Jo, takže vidíme, že má něco kolem 3 giga. Tady, když to zmačkávám, tak tady ty velikosti jsou, jo, tady není jakoby žádná změna, ale samozřejmě u těch souborů, u těch adresářů je to velice jako šikovná záležitost. Pokud se chci podívat dovnitř a nechci použít klávesu F3, Escape, a chci rychlý náhled, tak tady jsou potom takové vlastně klávesové zkratky, kdy zmačnete Ctrl X a k tomu Ctrl X potom vlastně další úkony, které vlastně chcete dělat. Jedna je třeba informace o souboru. Dáte Ctrl X Information a vám se objeví vlastně informace v druhém panelu o tom souboru. Takže když už takhle popojedete, tak automaticky hned vám to skáče a překresluje se to. Když uděláte Ctrl X jako Quick View, tak vidíte obsah toho souboru. Takže vy vlastně můžete jet a vidět přímo obsah vlastně toho daného souboru. Ukončí se to zase stejnou klávesou zkrátkou Ctrl XQ a jsem zpátky. Alt U, nebo teda Ctrl U je přepínání jednotlivých panelů a ještě Alt T, to je vlastně změna vzhledu. Jo, když tam máte víc souborů, potřebujete mít třeba 2 sloupce vedle sebe, anebo potřebujete mít pohled jenom jednoho konkrétního panelu, tak vlastně Alt T to přepne takhle a máte celkový pohled a přehled. Alt T se zase vrátíte zpátky, teď tady vidíte oprávnění, takže i oprávnění a posledním Alt T se vrátíte do toho původního stavu, který tam byl. Sloupce, přepínání sloupců, to je Alt čárka, kde Alt čárkou vy přepnete do horního a spodního. Já jsem se nikdy s ním pořádně nenaučil pracovat, některý lidi s tím pracují rádi a mám radši ty 2 sloupce. Ale určitě, když máte třeba dlouhé názvy souborů, což někdy může být, tak se tady to samozřejmě šikne. Tady jste omezeni vlastně na tenhle ten prostor. Když se vám to takhle zmenší, tak může být opravdu velice maličkatý. Jo. Pokud se vám něco změní v adresáři, tak nedochází k překreslování. Je to tak, že já neustále mačkám Ctrl R a tím Ctrl R vlastně vy refreshujete vlastně ten příslušný panel, který tam je. Jo, člověk se to naučí, že když nějakou věc změní, mačknu Ctrl R a ono se to vlastně zupdateuje. Tak jak jsme si to říkali s tou klávesou Ctrl X, tak ještě vlastně jsou dvě klávesové zkratky a to tady máte dole. C, to je pro Chmod a Chovn je s Očkem, jo? Takže C jako první, no a protože C by měly stejný, tak druhý je prostě O, který je hned odlišný.
Je to přístupný i z menu, to znamená, že vy když teď jsem se nějak zasek, jo, dobrý, tak z menu je to file a tady taky to máte, jo, máte to tady a pak ještě tady. Jo, takže tadyhle normálně klasicky si můžete odklikat, který práva potřebujete, což je úplně skvělý, protože hned to tady máte vidět a dáte set. Po případě tenhle tak tady vlastně volíte uživatele a skupinu a vidíte vlastně potom ty příslušná práva. Taky velice šikovný, hlavně na straně serveru. Tak, teď se podíváme na orientaci v konzoli. Konzole je teda tady v té spodní části, pokud nepíšete, tak se vám to tady vlastně zobrazuje. Takže já třeba například, když bych chtěl dát třeba cut a chci třeba náš YAML, tak teď zmačknu Ctrl Enter a název souboru se vám tam automaticky ten zvolený přidá sem. Zmačknu Enter. Ono se zdá, že se nic nestalo, ale není to pravda. Ta konzole je schovaná pod tím, takže musíte se naučit Ctrl-O, kde vlastně vám se otevře jakoby ta konzole toho Midnight Commandera, která je tam schovaná a tady vlastně všechno vidíte. Zase Ctrl-O se přepnete zpátky. Jo? Takže Ctrl-O se vlastně přepíná ta konzole, často se to používá. Pokud si ten příkaz v historii vrátit, tak je Alt-H. Jo, Alt-H, historie, tady vlastně vidíte všechny ty, co jste zadávali v rámci té aktuální sessiony, jo, ne v minulosti. To se taky ještě potom dá udělat, ale to teď jsem nezabíhal konfigurace, to je separátní záležitost, to je na díl. Potom je Ctrl-P, teda Alt-P, kde vy vlastně rotujete tu historii už přímo v té řádce. Jo, previous, next. Takže tady taky máte v podstatě napsaný, doufám, že jsem je sem dal. Jo, tadyhle Alt-PN a Alt-H. Tak, skryté soubory, to je Alt tečka, to se používá všude, to myslím, že určitě znáte, Alt tečka se vám ukážu vlastně skryté soubory. V čem je vlastně ta jeho síla? Je to právě v tom, že když se naučíte vlastně to základní ovládání, tak to přejde během několika týdnů tak do krve, že v podstatě už nebudete používat nic jako dalšího. Jo. V podstatě na Midnight Commander se zvyká velice rychle. To je první věc, to znamená, ta produktivita roste velice rychle. Jo, tyhle všechny triky, co jsem tady ukázal, tak ty vám vystačí jako na základní věci okamžitě. Druhý aspekt je, že ten Midnight Commander je samozřejmě součást příkazové řádky, to znamená, je možný je spustit vlastně i na straně serveru. Takže vy úplně stejným způsobem obsluhujete vlastně tu stranu vzdáleného počítače, kde jednak i vidíte barevně, jestli jste právě root, nejste root a tak dále. Krom toho ale samozřejmě nabízí i vzdálený přístup. Když dám klávesu F9 a dám třeba pravou stranu, tak tady vidíte, že nabízí FTP, Shelling, SFTP. Pokud tedy chcete klasické SSH a nějakým způsobem tam přes SCP vlastně kopírovat věci, tak tady vám poslouží ten Shelling. Takže tadyhle vlastně se otevře okno, tadyhle vy si dáte nějaké, kam se chcete připojit. Historie je zase s tím Alt-H, to znamená, že tady vlastně můžete procházet ty věci. Tady je dosažitelná i stiskem tohle čumflíku. A když dáte Enter, tak se automaticky hned vidíte napravo, jsme dali do pravé strany, objeví Shelling a jste na straně serveru a už můžete vesele tady pracovat, měnit ty soubory, které tam jsou přes F4, F3 se dívat a samozřejmě kopírovat. Pozor, přes Shelling kopírování trvá mnohonásobně díl, takže je lepší potom zvážit SFTP protokol, to znamená, že tady, když dáte SFTP, ale musí být samozřejmě podporované na té pravé straně toho remote serveru,
tak vy vlastně můžete kopírovat i poměrně rozsáhlé velké soubory přes Midnight Commander. Tohle se myslím, že používá jako nejvíc a proto ty administrátoři to mají tak strašně rádi. Krom toho, samozřejmě vy se můžete přihlásit přímo na ten daný server a, jak jsem říkal, dát MC. A v tu chvíli vidíte, že už pracuju Midnight Commanderu, který je vlastně na straně toho serveru. Teď ale nejde kopírovat, že jo, teď jsem přímo v SSHčku na tom daném serveru, takže teď bych se tady naopak musel připojit na ten místní, lokální, ale tam to nejde, protože já nemám externí adresu, takže ten trik vlastně spočívá v tom, že vy se odhlásíte, dáte MC a tady vlastně se připojíte teprve na tu externí stanici v jednom z těch příslušných panelů. Ještě jsem asi zapomněl vytváření souboru prázdného, když potřebujete, takže Shift F4, až na to, že teda já tady nemám, takže to vám teď neukážu. Nicméně standardně by to fungovalo. V podstatě Shift F4 a v tu chvíli vlastně se vám otevře vlastně ten editor a otevře se vám prázdný soubor. Vlastně v tom příslušném adresáři vy zadáte jméno a dáte save a v tu chvíli se vám tadyhle přidá. Já bych si tam teď musel pár věcí překonfigurovat, protože já to mám nastavený právě, takže jsem si smažal veškerý konfigurace, abych vám to ukázal od začátku, takže tohle mi teď tady nemůže fungovat. Shift F4, napsal jsem to sem, jo, takže to tady taky máte. Takže Shift F6 a Shift F4 určitě je jako dobrý znát. A ještě potom taková vychytávka, to je v podstatě write, když dáte tree, tak vlastně máte i takovou tu stromečkovou strukturu, na to jste asi i zvyklí třeba právě z jiných průzkumníků nebo file manažerů, kde vlastně máte nějakou hierarchickou strukturu a vidíte vlastně jakoby strukturu toho projektu a potom vlastně v levé části vidíte ten příslušný adresář, který jste si tam zvolili, takže to si myslím, že taky jako ještě věc, kdyby někdo jako chtěl něco, co prostě zná a používá, tak to tady samozřejmě je jako taky. Tím si myslím, že jsme vyčerpali takové jako nejzákladnější věci k maximálnímu použití a určitě si to vyzkoušejte. Tak a tím čau.